Kámo, tak to ne. Zelené uši, ty, motá se mi hlava. Pokud na tohle video bude 100 lajků, tak se dojí Vlada sám. Zdarec lidi, vítejte u nového videa. Dneska bude Erik s Pospecem jíst nejpálivější čínskou polívku na světě. Dávali jsme si kámen nůžky, kdo to bude jíst. Vyhrál jsem, takže Pospec s Erikem jdou papat. Už tady máme i dalšího. Hello there. Jdem na to. Takže, kuchař Pospík. Návod, není to jen lidáká čínská polívka. Je to speciální návod, takže si to můžu přečíst. Limitovaná edice, pozor na to. Takže složení, to se nepotřebujeme. Máme tu návodnou přípravu. 6 ml vody, my budeme mít 2, takže litr. Jasně. Máme v tom litr vody. Teď jenom ještě vodu dáme. Zajímá mě, kdo to sní dřív, kdo toho sní víc. A kdo prostě vyhraje. Schválně napište teďka hnedka do komentářů, kdo si myslíte, že vyhraje. Hej, teďka jdu tady zkusit jednu takovou nudličku, jo, tak zkusím. Já slzím z jedné nudličky, kámo. Věřte nebo nevěřte, jestli nevěříte, že to je tak pálivý, tak si to fakt zkuste, najděte to a zkuste to, jelikož nevím, je to mazec, já jsem si dal jednu nudličku a fakt hotovo. Let's go! Takže to mají nachystaný, každý má jednu sklenici mlíka. Řekli jsme, že můžeš mít za celou dobu jenom jednu sklenku mlíka a přejte jim štěstí. Tak co, takže? Dám ti na to ruku, bratře, a jo, co? Dobrou chuť přeju, jako. 3, 2, 1, teď. Kámo, netěším se vůbec. Ale je to na množství, jo, takže tím pádem. Nebo to, kdo to dřív sní. Ale prostě do víc sní. Uvidíme, co jsme všichni. Tak začni. Mě zajímá. Tak. Kámo, tak to ne. Si reálně myslím, že to jedna nudlička je horší, než když si nadáš hodně, jelikož to zajíš. Jo, určitě to zajíš, no. Nezapomeňte psát do komentářů, komu fandíte. Jakože? Jak? Já se úplně potím. Můžete vidět? To jsou hovada, hele, musím říct, že respekt. Zajímá mě, kdo vyhraje, jelikož tady Erik tak je docela hovado na takové věci a Pospec tak má rád pálivý, takže to je podle mě dost vyrovnaný. Hej, mě toho pálí tak držka. Já už ani necítím ty nudle. To si jak. První dva dobrý, kámo. Já mám velký uši. Leží kotesník. Cože? Já nechápu. Sundej si ten kolo. Ukaž se dám. Pospec mimo si myslím. Podívej se do kamery. Řekni nějaký první pocity. Řekni první pocity. Řekni něco. Pospec, promluv. Promluv. Já si myslím, že výhru se zaslouží Pospec. Řekni pocity z výhry. Zdalené uši, rty, motá se mi hlava. Každý je. Chápeš to, že? Já jsem pro něco nezajímavý. Tvoje pocity, Eriku? Nedávám to. Papej. Co to máš, Pospec? Lupu. Podívej se. Expose. Kde je ten dohodňa? Hi. Co kámo, to fakt nechceš.
Pokud na tomhle videu bude 100 lajků, tak si dá i Vlada sám. Slyšeli jste, pokud na tomhle videu bude 100 lajků, tak si tu samou čínskou polívku dám já sám a já fakt pálivý. Jako mám rád, ale takový fakt jako hodně mírný, takový extrémy fakt nezvládám. Fakt to nezvládám. Co to, hej, to se jmenuje? Chodě, tam prst, tak pobyt, si to. Ne. Kámo, mi reálně bolí břicho. Bolí břicho, jak se mi oh. Ukaž ta rudá huba. Má reálně nateklý rty, jak po nějakým napichování, ukáž. To mě zajímá, jak budu mít já nateklý rty, až to s ním já, takže jako ty vole, když tady vidím pospeca a když je vidím umírat, pojď, řekni něco. Nemáte to jíst. Já mám rád pálivý, ale toto, to je extrém. Fakt, pokud nemáte rádi pálivý, to je jako nějakou výzvu. A to nedělejte. Arms of Steel, koukejte se na další videa, bude to fakt sranda, máme tady vymyšlených několik videí, úplně top, fakt přestřelu, předtočených, který fakt jako, myslím si, že to bude stát za to, tak snad se vám to bude líbit, napište nějakou reakci, používejte Arms of Steel.